Takže znovu bych poprosil vedoucího mládeže nebo vedoucího kolektivu z Moravských Mátok. Už ne, už je to v pořádku, děkuji. A pojď ven do loutíky, dělej, šup, val, val, Marku, zaber tě honem. Šup, Luci. A pojď, Luci, pojď. To je rychlost, pojď, dobře, Luci. A toho ostatního dobrostního borčata z Pustiměře